Dnes se podíváme na životní příběh Petra Pavla. Toto video bude plné informací a především ověřených faktů, které jsem pečlivě shromáždil z důvěryhodných zdrojů. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like, odběr a také za váš názor v komentářích, ať už se mnou souhlasíte, nebo máte k tématu další zajímavé postřehy. Teď už se pojďme ponořit do detailů. Petr Pavel se narodil 1. listopadu 1961 v malém městě Planá u Mariánských Lázní v západních Čechách. Jeho rodina byla typickým příkladem života v socialistickém Československu. Otec Josef Pavel byl profesionálním vojákem a dlouholetým členem komunistické strany Československa, což rodině zajišťovalo určitou stabilitu, ale zároveň znamenalo silný vliv režimu na každodenní život. Matka Marie Kličková pracovala jako zdravotní sestra. V rodině proto hrály důležitou roli disciplína, povinnosti a ideologický rámec tehdejší doby. Petr měl mladší sestru Jitku, se kterou prožil typické dětství v malém městě, plné venkovních her, objevování okolí a rodinných výletů. Sám Pavel později své dětství popisoval jako divoké. Věnoval se sportům, jako byl fotbal nebo atletika, a hodně času trávil v přírodě. Oblíbil si horskou turistiku, která pro něj znamenala první kontakt s dobrodružstvím. Výstupy na kopce, toulky lesem a samozřejmě i drobné klukoviny, které k tomu věku patří. Rodina žila skromně, ale v relativním bezpečí armádního prostředí, kde otec sloužil v různých posádkách. Právě to mělo na Petra výrazný vliv. Už od dětství ho přitahoval vojenský život, uniformy, otcovy příběhy z cvičení a především disciplína, která mu v chaotickém světě socialismu dávala určitý řád. Toto prostředí ale mělo i své stinné stránky. Režim silně prosazoval ideologii a omezoval osobní svobodu, přičemž rodiny straníků často balancovaly mezi loajalitou k systému a běžným životem. S přibývajícím věkem se jeho směřování stále více upínalo k armádě. Ve 13 letech v roce 1975 nastoupil na vojenské gymnázium Jana Žižky z Trocnova v Opavě, elitní internátní školu určenou pro budoucí důstojníky. Vedle klasického vzdělání se zde kladl důraz na fyzickou přípravu, vojenský výcvik a ideologickou výchovu. Život na škole byl tvrdý, ranní budíčky, cvičení, hodiny marxismu-leninismu a přísná kolektivní disciplína. Pavel zde strávil 4 roky a patřil k výborným studentům. Aktivně se věnoval sportu, zejména atletice a gymnastice, a později i parašutismu, což naznačovalo jeho vztah k adrenalinu. Přesto nešlo jen o školu, prožíval i běžné teenage období, první lásky, přátelství a snahu hledat vlastní svobodu v omezených poměrech tehdejšího režimu. V roce 1979 nastoupil na Vysokou vojenskou školu pozemního vojska ve Vyškově, kterou po 4 letech absolvoval v roce 1983 s titulem inženýra. Začala se tak formovat jeho vojenská kariéra. Působil jako velitel čety a později roty u výsadkového praporu v Prostějově. V této době se také poprvé oženil, v roce 1986 s Hanou, se kterou měl 2 syny, staršího Jana a mladšího Petra. Život mladého důstojníka byl náročný, plný cvičení, přesunů a služebních povinností, což se odráželo i na rodinném životě. Jeho synové vyrůstali v prostředí podobném tomu, jaké znal z dětství on sám. Nyní se dostáváme k nejkontroverznější kapitole jeho života – období komunistického režimu. V roce 1983, ještě během studií, podal přihlášku do KSČ a po 2leté kandidátské lhůtě byl v roce 1985 přijat za řádného člena. Sám Petr Pavel později tento krok označil za chybu mládí, které lituje, a tvrdí, že byl motivován představou vnitřních reforem inspirovaných Gorbačovem. Je však na místě podívat se na tuto část kriticky. V té době Gorbačov ještě nebyl u moci a vstup do strany byl často pragmatickým krokem nutným pro kariérní postup v armádě. Pavel navíc nebyl pouze pasivním členem.
V roce 1988 byl během postgraduálního studia na Vojenské akademii Antonína Zápotockého v Brně zvolen předsedou základní organizace KSČ. To naznačuje aktivní zapojení do stranických struktur. Současně absolvoval kurz pro pracovníky vojenské rozvědky na zpravodajské správě generálního štábu, kde se školili specialisté na zpravodajskou činnost. Kritici upozorňují, že ačkoliv Pavel svou minulost neskrývá a otevřeně ji reflektuje, zůstávají zde otázky oportunismu. V totalitním systému, který systematicky potlačoval svobody, byl vstup do KSČ často cenou za profesní růst. Členem strany zůstal až do listopadu 1989, kdy sametová revoluce změnila politické poměry. Sametová revoluce zastihla Petra Pavla ve 28 letech. Na nové podmínky se dokázal rychle adaptovat. Pokračoval v armádní kariéře, absolvoval zahraniční stáže a vystudoval mimo jiné britskou King's College v Londýně, kde získal magisterský titul v oboru mezinárodních vztahů. Jeho kariéra pak nabrala rychlý vzestup. V roce 1993 se zúčastnil mise OSN v Bosně, kde se proslavil záchranou 55 francouzských vojáků obklíčených srbskými jednotkami. Za tento čin obdržel francouzský válečný kříž, což mu přineslo mezinárodní uznání. V dalších letech působil na různých pozicích v generálním štábu armády České republiky i v strukturách NATO. Vrchol jeho vojenské kariéry přišel v roce 2012, kdy byl prezidentem Václavem Klausem jmenován náčelníkem generálního štábu armády České republiky. V této funkci se zaměřil na reformu armády, zvyšování její připravenosti a modernizaci. V roce 2015 se stal prvním zástupcem zemí bývalého východního bloku, který byl zvolen předsedou vojenského výboru NATO, nejvyšší vojenské autority aliance. Tuto funkci vykonával až do roku 2018, kdy odešel do výslužby v hodnosti armádního generála. Po odchodu z armády se začal více angažovat ve veřejném prostoru. Založil iniciativu Spolu silnější, která pomáhala během pandemie COVID-19 a postupně se profiloval jako možný politický kandidát. O jeho prezidentské kandidatuře se spekulovalo už v roce 2015, tehdy ji však odmítl. V roce 2019 připustil, že by mohl kandidovat, pokud by podle něj hrozilo, že se do čela státu dostanou nebezpeční lidé. Důležitou roli v jeho rozhodnutí sehrál blízký přítel a poradce Petr Kolář, bývalý diplomat a velvyslanec v USA, který mu pomáhal s přípravou kandidatury. Spolu s dalšími diplomaty, intelektuály a lidmi z vojenského prostředí viděli v Petru Pavlovi stabilního kandidáta a protiváhu populismu. Oficiálně svou kandidaturu oznámil 6. září 2022 jako občanský kandidát a nazbíral více než 81 000 podpisů. Dne 9. března 2023 byl Petr Pavel inaugurován a stal se 4. prezidentem České republiky. Jeho životní příběh je příběhem přizpůsobení se době i kontroverzí, cestou od komunistického důstojníka až k vrcholnému představiteli demokratického státu. Tímto se dostáváme na konec dnešního videa. Budu rád, když mi do komentářů napíšete svůj názor, ať už s touto analýzou souhlasíte, nebo máte jiný pohled či doplnění. Pokud se vám video líbilo a přišlo vám přínosné, nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neunikla další videa s podobnými tématy. Děkuji za sledování a mějte se hezky.